Takže čau ty lidi u dalšího videa, jsem tady já, Lukáš Gaming Brothers a mám tady takové tematické video o Reconklase v Battlefieldu 4. Mohli jste vidět moje video, jak hrát za Recona, neboli ostřelovače. No a tam jste mohli slyšet jedno heslo, který jsem říkal a používá se a to je být neviditelný vyloženě. Dá hrát tak, abych nebyl spatřen a viděn. No. A proč je za snipera jsem teďka už moc v Battlefieldu 4 nehrál? Tak jsem zase začal potom, co jsem si koupil PlayStation Plus, tak jsem na chvíli přestal hrát FIFU a začal jsem hrát Battlefield. A začal jsem hrát na Glomonské železnici právě za tohoto odstřelové, nebo za odstřelače, za Recona. No a dopadlo to tak, že jsem prakticky si moc nezahrál. Protože mě neustále teďka sralo to, jak jsem furt mě někdo vidí díky lensfleru, který mi jde z optiky. Jakmile máte optiku, která má větší zvětšení jak 4x. 4x optiky to nemají, takže ACOG v pohodě, proto jsem si vybral ACOG na Xboxu. A nevadilo mi to, jenže teďka chci střelit i na větší vzdálenosti a prostě mi to vadí, že nemůžu vystřelit. To je prostě omezení prostě strašný, já nevím, nedá se s tím hrát, dalo by se říct. A těch důvodů, proč se neodstřelit, je tady víc samozřejmě a za většinu z nich samozřejmě může EA a tedy Speed Dice. Tím, že chtějí balancovat klasy. A ne, první balanc je to, že budete mít z té optiky ten lens flare. To je první balanc. To je prostě problém, protože když mě ten hráč uvidí lens flarem, ten lens flare se dá spatřit na 3-4 kilometry klidně. Možná jsem neskoušel, ale možná i navíc. Ale prostě dá se spatřit na kilometr a víc. Navíc jak 200 metrů. A furt je spatřen. Nebo furt se dá spatřit. Na téhle mapě to možná chápu jako odles optiky. Dalo by se to tak brát. Ale jenom tady já nemůžu to brát na jiných mapách. Například Dawnbreakeru, kde vůbec, ale vůbec nesvítí slunce. A stejně tam ten odlesk je. Řekněte mi, od čeho mám na Dawnbreakeru odlesk od optiky, když je tam celou dobu tma. To by mě opravdu zajímalo. To je nemožný hrát potom. To, já nevím, mě to prostě ani nebaví potom hrát, když já vím, že ten hráč mě vidí. Já povím jenom vystřelím, ta střela se nepovede. Což samozřejmě může znamenat to, že mě spatří, ale já třeba ležím v trávě a on by mě asi nemohl moc vidět. Takže mě uvidí kvůli tomu odlesku, který je větší, jak to kfový, za kterým ležím, což mě na tom nejvíc štve. A tím se dostávám k druhému bodu. Proč sakra po Bad Company 2 zmizel Heikal? Už nebyl ve trojice, lidi se na to neustále stěžujou, chtějí ho zpátky do hry. Tak proč ho jej sakra nepřidá, když ho chtějí lidi? Všichni, kdo to hrajou, ho chtějí. Pomalu, teda až na lidi, kteří nadávají na to, že lidi s tím kempili. Což nebyla nikdy pravda, že by s tím lidi kempili, protože na to, aby se to využili, tak jste museli umět pracovat s tím, že nejste, ty vole, on si lehne, že nejste pouhej debil, který neví, jak se s tím schovat. To byl největší problém toho. A opravdu tam bylo několik desítek lidí, kteří nechápali, jak se hraje s Heikalem a že se z ním musí i schovat, aby fungoval tak, jak má. Ale když jste se schovali do kfový, tak jste měli dost velkou možnost, že vás nikdo nespatří. Ale nikdo. Ne, že vás nespatří jeden hráč, ale že vás nespatří ten druhý většinou, protože jste byli tak výborně schovaný. A opravdu, kolikrát to platilo, to je neuvěřitelný. Prostě opravdu to byla výborná věc, ten Heikal. Já ho nám do videa fotku toho, jak to vypadá, když je s tím člověk schovaný a neschovaný. Ale ta věc prostě fungovala. A fungovala i ve filmu, ona funguje v realitě, samozřejmě všichni odstřelovači nosej. A ve filmu fungovala ještě taky parádně, protože lidi musí s tím umět, samozřejmě. Když se nebudou umět schovat, tak jim je k ničemu nějaký Heikal. Ale pokud se naučí schovávat, tak je to něco neuvěřitelného, co vám dokáže neuvěřitelně pomoct.
Bad Company, ty se schovali prostě do Kfeví. A byli jste... Ne, neviditelný, ale velice těžko viditelní. A opravdu tam se našli Kfeví, který vypadali prakticky stejně jako ten Heikal, takže jste se v pohodě mohli schovat na louce s jedním kfákem, ale schovali jste se. A to bylo důležitý. Takže já furt nechápu, proč EA to ve své hře nechce. Ono to zdůvodňuje tím, že klása Recon je koncipována tak, že to má být člověk, který ničí gadgety za nepřátelskou linii a vozidla a poláží svoje týmové gadgety. Well, tak si pro tady tu skurvenou koncepci udělejte novou klásu, nebo pro snajpera udělejte novou klásu, která se bude jmenovat odstřelovač, nebo třeba snajper. Proč ne? Ale nemíchejte sakra takovýhle dvě věci. Tak prostě tomu jednomu dejte PDVčko a tomu druhému dejte snajperku. Teda odtvací pušku. Proč sakra by měl člověk, který má líza nepřátelské linie, nosit odstřelovací pušku, to fakt nechápu, ale to je jedno. Klidu. Prostě DICE občas nepochopíš, ale to je jedno. Nevím prostě proč, dnes sakra neudělají další klásu. Další věc, která znemožňuje míření na dálku, ničení objektů na větší dálku, jak je 5 metrů, tak je to, že zbraně mají ústěvku asi tak 4 metry za sekundu. Ne. Některé z nich mají plně i 400 metrů, no to ne, 300 metrů za sekundu většinou. Většina z nich je podzvukový kater. Některý mají i 400 metrů za sekundu. Jenže problém je, že ono to, některé odstřelovací pušky spadnou na kilometr, teda na kilometr, na 100 metrů o jednu tu... jak se tomu říká v té optice. Prostě o ten jeden řádek dolů. Některý na 100 metrů, některý na 200. Třeba tady ta, já nevím. Vystřelím po něčem, co je ode mě vzdáleno. 200, no tohle tak 150. A tady ta puška je velice dobrá, proto ji používám stejně jako SSR. A víte, že jsem zase tak přesně. Já si potom vezmu nějakou třeba JNG 90 nebo tak. A ten pád je tam daleko, daleko výraznější. To je další problém. Zvuky zbraní. Jo, já si myslím, že Battlefield nemá špatný, je to, na to, že je to takováhle hra, tak si myslím, že to má celkem kvalitní a že se to dá v klidu vydržet a hlavně některý jsou pěkný, některý jsou jenom jako kdyby si někdo upšoukal, to je zase věc jinýho designu než takovýhle herního, ale prostě balans toho, že pušky budou dělat ty odles na 1000 metrů, i když je tma, pokud samozřejmě jsme správnou optikou, tak to opravdu, opravdu nechápu. A tank odstřelovací puškou nezničí. Go fuck yourself, tank. Takže, hej, tohle je asi dost důvodu na to, proč je odstřelovač opravdu velice znevýhodněná klása. Protože prostě svůj největší přednost, to, že má pušku na dlouhou vzdálenost, nemůže využít. To je největší nevýhoda tady té klásy. Kdyby to mohl využít, aspoň trochu, aspoň trochu, tak v klidu se s tím dá hrát. Viděli jste, že já jsem dal nějaký kill přes 100 metrů předtím, ale max těch 100 metrů, 200, 300 je už dost Battlefieldu. Prakticky kdo dá přes 500, tak je výborný odstřelovač Battlefieldu. A přitom v realitě na 500 se střílí běžně a s přehledem to většina odstřelovačů zvládne. Takže tady bude problém v Battlefieldu, samozřejmě někdo vám řekne, že to je kvůli tomu, aby hráči nekempil. Ale, hej, tak jim dejte na výběr, buď si Heikal nebo uniformu. Heikal ti zabere jeden gadget. Tak prostě budu vědět, že se chci schovávat, ale prostě ten člověk, který si vezme, tak prostě by měl být soudný a hrát s ním tak, jak je ta věc zamýšlená. A na druhou stranu neházejme všechny lidi do stejného pytle, nebo prostě neberte všechno stejně. Naopak v Bad Company 2 se za stolik lidí nekempilo, ono se to nezdá, ale fungovalo to tam, jak by to tak mělo, ono to bylo velice sarkádově, ne? Takže to fungovalo pěkně, kvalitně. Ještě jedna věc, tak je ještě odstřelování z jakýhokoliv vozidla, z vrtulníku. Nemožný, protože kulka vyletí dost divně spoza vás.
Prostě ona jak je pomalejší, hodně ona ta kluka je hodně pomalá, tak vás prakticky ani nepředletí. Ne, prostě vletí hodně vzadu. A to je velice těžké kompenzovat, protože to není realita, že? Velice těžký dělat něco ve hře, tak to, když k tomu není vůbec určený. Ani ta fyzika je velice špatná, takže ono občas warpnete a stejně se netrefíte, takže měl bych problém spíš v tomhle, než v tom, že to střílí nějak tak velice divně. A teď mi Battlefield ukázal svoji pravou stránku. Gen. Na piču. Nevadí. Takže tohle je, myslím si, dost argumentů, proč je v odstranění opravdu znevýhodněné. Lens flary, žádnej hejkal, žádná speciální uniforma, žádná kamufláž pro malu na zbraně, zbraně jsou kamuflovány jenom paintjobem, což je velice špatný, že? A velice blbě se s tím kamuflujete. Kamkoliv, hejkal by tak strašně pomoct, a všichni sem ten ghillie suit chtějí, jak se tomu říká fanoušci. Všichni! Všichni, já nevím, zeptejte se 10 lidí, kteří hrajou Battlefield, a 9 vám řekne, hej, to není špatný nápad. Takže já tady v tom malinko nechápu DICE. A pokud chtějí mít prostě koncepční klásu na infiltrátora, tak ať ji pojmenuji infiltrátor. A nebo ať udělají speciální klásu pro odstřelovače, ale sakra, nepleťte dvě hry do sebe. Teda, dvě klásy do sebe, mě to připadá very sad. Prostě, co mi Bad Company, to už v Battlefield 4 chybí, což je trochu škoda. To je opravdu, pokud se hrajete Bad Company, zjistíte, že odstřelování bylo úplně, ale úplně něco jiného v jiných Battlefieldech. A to, že tady v Battlefield 4, ani ty zbraně už nejsou tak hezky, když já jsem tady na starém Xboxu, jsem vlastně Second Assault, tady už ho nevlastním na PlayStation 4, protože teďka nepřivádíme, děkuji mi pěkně. Tak jsem si odemknul a Gold Magnum byla moje nejoblíbenější puška v Battlefieldu BC2 nebo Bad Company 2. Tam jsem jí požal úplně na všechno, výborná, ústěvá rychlost, sice po mé šoky SRR-ko, možná míň OP. No a tak jsem si otevřel tady Battlefieldu Bad Company, parádní zvuk, asi dám komparzi do videa. Parádní zvuk, vypadala parádně a Battlefield 4, ten zvuk je udělaný tak nějak takhle. Takhle udělaný zvuk od tvací pušky. Já jsem fakt nevěděl, Battlefield Bad Company na odstřelání byl ve všem lepší. A je mi prostě malinko líto, že to DICE nedokázalo převíst. Samozřejmě ještě furt se to hrát dá, to já netvrdím. Ale je velice těžký za toho snipera něco uhrát, zrovna když netrefíte dva lidi, kteří stojí vedle sebe jako já. Ne, tohle bylo spíš takový what the fuck moment. Ale je těžký hrát za odstřelovače, protože já opravdu, kdybych si tamhle lehnul do baráku, tak než někoho uvidím, než, no, možná dřív budu já mrtvej. Já nevím, mě prostě vypadá, že Bad Company 2, tam jste opravdu mohli být celý život, celou teda jednu mapu, jste mohli mít jeden život a být zakempený na honve v lese, na kraji mapy a stejně jste měli 80 killů, ale nikdo vás neviděl, pokud se hraje hardcore, se jde byli killkami. Pokud jste hráli také, jak samozřejmě nikomu nechtělo zahrát normálně, tak nikomu se nechtělo běhat na to, aby věděl, kdo vás zabil. Takže jste byli úplně v klidu a mohli jste hrát dál. Jaj, takže tady to je úplně všechno, DICE, vytvořte si novou klásu, pokud chcete mít infiltrátora. Takže good, I don't know, takže naschle.